Takže krásné dopoledne vám všem, kteří jste přišli. Jak bylo řečeno, tak pracuji v Centru pro rodinu a sociální péči v Ostravě a mimo jiné jsem přednášející na kurzech efektivního rodičovství nebo jiných tématech vztahových nebo výchovných a také jsem mediátor rodiny, konzultant a doprovázející právě manželských párů. A teď se budu sdělovat o tu zkušenost, která je právě, když už přicházejí lidé, kterým se takzvaně nedaří, kterým se jejich vztah zaseknul, kteří tady uvnitř mají velkou touhu, aby jim spolu bylo dobře, ale to, co žijí, tomu neodpovídá, nebo to se jim nedaří takhle skutečně nastavit a žít. A takže často bývám na počátku svědkem velké bolesti, beznaděje, někdy zoufalství. Někdy přichází dva a jeden moc chce a druhý už neví, jestli to ještě chce. A je to takové docela těžké v podstatě ty dva dostat z určitých pozic do zájmu. O zájmu o nás všechny, kteří jsme v tom systému rodiny. A tak je dobré si říct, že tohle nevzniklo ze dne na den. Tohle jsme si nějakým způsobem vybudovali spolu. Nikdo třetí nám s tím nepomáhal, teda doufám. Někdy i ano, ale z pravidla to zvládnou ti dva sami. To se dostat do situace, kdy jim spolu není dobře a oni přesto, že se snaží, tak ten výsledek je pro ně stále horší a horší, až začínají ztrácet víru, jestli to má smysl, nebo jestli na to mají. A tak je dobré, proto se to moje povídání jmenuje překážky trvalého vztahu, protože mnohdy ty překážky začínají ještě dávno před tím, než ti dva do toho manželství vstoupí, protože čas chození, známosti, objevování jeden druhého, toho, co pro nás bude tím společným, je stěžejní a je dobré, aby byl tento čas správně naplněn. Ale protože se bavíme o manželství, tak tuhle etapu přeskočím a půjdu přímo do toho, když už těmi manželi jsme a když už se začínají vážně projevovat věci, které pro nás nejsou lehké a těžko se nám žijou. Takže jedna z takových překážek, a to je významově posunutý slovník hodnotových slov. Vypadá to jako velmi složitě, ale je to věc, která velmi ovlivňuje to, jak se k sobě chováme a co mezi sebou cítíme. My, když pracujeme v menších skupinách s manželi, tak právě používáme ta hodnotová slova, takže jim je nadiktujeme. Oni si je napíšou do sloupečku a to nejsou žádná slova, která by byla převratná, ale jsou to slova běžného našeho života, které nesou hodnoty a je to důvěra, tolerance, respekt, pohoda, potřeba, spolupráce. Oni si je napíšou, řekneme, a teď si je očíslujte podle důležitosti od jedničky po šestku. Řekněte, které je pro vás nejdůležitější, tomu dejte jedničku a dojděte až do té šestky a oni to udělají. A v té době, kdy takhle se nad tím zamýšlejí, tak v tom prostoru rozmístíme po podlaze číslice 1 až 6. A teď řekneme, tam, kde máte důvěru, běžte se postavit na to číslo. Z pravidla bývá velký chumel na jedničce a končíme někde na čtyřce. Mám pocit, že na šestce jsme nikoho ještě u důvěry neměli. A tak se každého z nich, kteří jsou přítomní, ptáme, co za tím slovem důvěra máte tady uvnitř, za tou hrudní kostí. Popište nám to. A oni teď říkají, z čeho se skládá jejich důvěra. Co pro ně ta slovo důvěra znamená. A je zajímavé, že ať už stojí na jedničce, nebo na té domnělé čtyřce, všichni tam mají velmi hodnotné, důležité pro ně zásadní věci a dalo by se říct, že kdyby to byl jenom zvukový záznam, tak nepoznáte, na kterém čísle stojí. Ale mají to takhle odstupňováno. A takhle projdeme všechna ta slova a oni se popřemisťují.
a pak jim poděkujeme a řekneme, sedněte si na svá místa a teď si řekněme, co se z tohoto principu, nebo z toho, co jste teď prožili, co se z toho dá vyvodit. Tak například zkuste si uvědomit, kolikrát jste při stejném slově se potkali na stejném čísle. To znamená, máme to tady uvnitř někde blízko sebe, to vnímání, tu důležitost. A mnohdy se stává, že někteří se nepotkají vůbec. Jednou se nám stalo, v jednom extrémním případě, že se děti manželé potkali 6krát. A nás to zajímalo, tak jsme za nimi šli a zjistili jsme, že jsou to manželé, kteří pečují o velmi těžce postiženého dospělého syna. A ti byli tak sladění, oni si to totiž nemohli jinak dovolit, oni by to nezvládli. A oni se jim to opravdu podařilo takhle se sladit, že v tom měli jednotu, v podstatě byli schopni ty věci žít úplně společně. Ale to je dovednost, to bylo skoro na úrovni téměř dokonalosti. A přesto si myslím, že i mezi nimi docházelo k nějakým situacím, které nebyly příjemné. Ale dokázali je zvládnout. Takže pravidla, třeba průměr je 2, už jako hodně dobré je 3. Ale někdy se to fakt podaří, že spousta lidí třeba se ani jednou nepotká. A teď si říkáme, a co z toho můžeme ještě vyvodit? Například to, všimněte si, u kterého slova jste byli protipolní. To znamená, jeden to měl třeba na 2 a druhý na 6. Protože tohle všechno jsou věci, že my máme pod tím slovem v hlavě nějaký obraz. My se bavíme těmi běžnými slovy, ale myslíme si, že ten druhý má stejný obraz v hlavě jako my. A čím víc on je jiný, tak tím my jako na sebe nejsme schopni reagovat tak, aby ten druhý, aby to bylo blízké, podobné. Takže docházíme mnohdy k tomu, jak to, že reaguješ na mě takhle jinak, když já ti jasně říkám, co chci nebo co potřebuju, a ten druhý si říká, ne, tak jak já to mám, tak je to v pořádku. Takže tohle je taky docela důležité, protože my jenom někdy spolu mluvíme, ale necítíme se mezi sebou dobře a neznáme nevíme, odkud to pramení. A tohle to je mnohdy ten důvod, že jako si nejsme schopni, ten druhý je pro nás nedůvěryhodný, protože pro mě je to na jednička, je to velmi důležité. A on z pozice své 6 si říká, a nám se zdá, že nás ignoruje, nebo že nás nebere vážně. Že to, co mu říkáme, že prostě jenom tak přehlíží, nebo že to jenom možná trpí. Takže tohle, dá se z toho vyvodit ještě mnoho důležitých věcí, ale poběžíme raději dál. Další takovou překážkou, a ta je velká a velmi rozšířená, je to, že ti manželé, ať přicházejí třeba po 30, 35 letech, a nesou takové jasné známky toho, že oni úplně, nebo zcela málo, naplnili tu hlavní podstatu toho manželství, a sice oni se nezžili a nepřijali ten svůj úkol, který dostali, který tou svatbou přijali. Budu kreslit. Že na počátku jsme 2 osoby, 2 individua. Neznáme se. Pak dojde k nějakému kontaktu, zaregistrujeme se, opakujeme ty kontakty a pokud je nám spolu dobře, tak se snažíme, aby jich bylo co nejvíc. Vzniká vztah ze vztahu, potom výlučný vztah. A my s tím máme spoustu dobrých prožitků. To znamená, vzniká vazba, blízkost, důležitost jeden pro druhého. A přesto, že později, až spadnou ty zmiňované růžové brýle, tak zjistíme, že ten člověk má i nějaká negativa, nebo že něco, co třeba žijeme, nebo co on nese pro nás, není 2x příjemné, tak přesto si říkáme, přesto, že je takový, nebo právě proto, že je takový, tak já se rozhoduju, že spolu budeme žít. A takže když vzniká ten výlučný vztah, skončí svatbou, my se vezmeme, tak potom začíná to reálné žití a tady přebíráme ten svůj úkol. Ještě jsem tu nakreslil takové obdelníčky a ty máme, neseme si takovou ceduli, každý z nás, od narození až po smrt. A v té ceduli každý z nás máme napsanou jednu jedinou větu. A ta věta zní, toto je normální.
Někdy je to směšné a někdy je to náročné. Ale máme ji tam. Co si můžeme představit pod tou cedulí? Toto je normální. Tam máme všechno to, co jsme v té své původní rodině od narození po dospělost prožili. Jak se v té rodině žil běžný život, jak se žil život sváteční, jak se tam milovalo, jak se tam trestalo, odpouštělo nebo neodpouštělo, jak se tam slavilo nebo neslavilo, jak se tam prožívalo všechno to, každodenní i sváteční život. To všechno máme pod cedulí, toto je normální. A to i v případě, že jako dospělí proti mnoha těm věcem se distancujeme a říkáme ne, toto jako můj táta já dělat nebudu. A nebo toto jako moje máma já dělat nebudu. Určitě to budu dělat jinak. A pak přijde ten život, ten reálný, ten párový, jsme nějaké zátěži, nemoci, stresu, vyčerpání, nepohody. Zastavíte se, otřete se a řeknete, co jsem to teď udělal? Já jsem se choval úplně jak ten můj táta. Protože ta šablona je velmi silný otisk. A právě v situacích, kdy se dostaneme takzvaně mimo normu, posuneme si do té zátěže nebo mimo ten komfort, velmi spolehlivě nás se jdeme do vzoru té šablony. To neznamená, že se s tím nedá nic dělat, ale teď není plocha na to říkat si jak a proč. A teď si představte, když toto je pro mě normální a toto je úplně jiné, tak je to pro mě jaké? Nenormální, přesně tak. A když je toto obráceně, toto je pro mě normální a to druhé je jiné, tak je to taktéž nenormální. A teď si prosím vás přihlaste, kdo chce dobrovolně dělat nenormální věci. Takže, co se stane? Pokud tady máme polštář lásky, to znamená, nasbírali jsme si tam to dobro a je nám spolu dobře a chceme si vycházet vstříc, tak jakž tak, dejme tomu, dobře, funguje to. Ale ten polštář lásky, pokud se zúží nebo vyprázní a my dopadáme na tvrdou holou, na dvě látky, kterých mezi nimi není nic, tak potom ty tlaky na to, aby ty si šel se mnou dělat mé normální věci, protože já tvé nenormální dělat nechci a nemůžu, se zvyšují. A pak přichází období taktik, strategií, manipulací. Rozumíte? Různého přesvědčování přece, protože já nejsem ochoten nebo schopen nebo dělat ty takzvaně nenormální věci. Proto musíš pochopit, že? A jenomže tihle manželé, kteří skončí v tomhle začarovaném kruhu, a většinou jim spolu opravdu není dobře a někteří jsou na tom velmi, velmi zatvrdzelé a zle a bolestně, nezačali v podstatě naplňovat to, co si při tom slibu řekli. Protože tím slibem vzniklo něco, co tu nikdy nebylo a už nikdy nebude. Neopakovatelná jedinečná příležitost. Vzniklo nové my, kde oni se mají přesunout do svých nových rolí. Táty a mámy, manžela, manželky, a dá-li Pán Bůh, tak tam přibudou i děti. A oni spolu vytvoří novou, historicky jedinečnou a neopakovatelnou skutečnost rodinu. A toto je takzvaná rodičovská koalice, tady je dětská koalice, ale co mají všichni společné, je, že touží, aby jim spolu bylo dobře, ideálně, aby byli spolu šťastní, a ti to potřebují získat v tom prostoru jistotu a bezpečí. A nikdo jiný jim ji nemůže dát, než právě ti, kteří tomu celému systému dali vzniknout. Ale aby jim tam bylo dobře a byli šťastní a ti to prožívali jistotu a bezpečí, tak to je odvislé od jejich kvality interakcí, jak se k sobě ti dva chovají. To znamená, ne to, co říkáme k dětem, ale to, jak se chováme mezi sebou. Protože to největší dobro, které můžeme udělat pro všechny, kteří jsou v tom kruhu, je to,
budovat náš vztah. Protože jednou vidět je lepší, než stokrát slyšet. Takže jestli děti vidí, rodiče, jak se láska buduje, jak se láska udržuje, jak konflikt vzniká, ale i jak se řeší, jak se realizuje odpuštění, stává se to součástí jejich dovednosti. To znamená, tahle rodina, tihle manželé potřebují svoji novou šablonu, potřebují vědomě na ní pracovat, budovat, přetvářet a vytvářet nové věci, protože kolik lidí z tohoto společenství bylo tady, když vznikala? Jeden. Když je budete tahat sem, čtyři z nich, pro ně to bude nesmyslné, těžce akceptovatelné, oni se v tom nemůžou cítit dobře. Protože to je šablona pro jinou dobu, pro jiné okolnosti, pro jiné společenství lidí. Stejně tak, když to budete dělat tady, jo, ta zase, jenom jeden byl tady, ale tu jich je pět. Jsou v jiné době, mají jiné potřeby, jiné možnosti, jiné okolnosti jsou v jejich životě. Takže je potřeba vědomě, cíleně, společně budovat něco, v čem se my budeme cítit dobře, kde vytvoříme podmínky pro to naše blízké, dobré soužití. A garantuju vám, že jednou vaše dospělé děti řeknou, toto jako můj táta dělat nebudu. Toto jako moje máma, já dělat nebudu. I když se budete snažit. Protože nejsme dokonalí, nejsme schopni být dokonalí. Takže ta historie se bude opakovat. Ale kéž by toho nebylo tolik. To znamená, říkám s oblibou, že toto je největší dědictví, které můžete dát svým dětem. Žádné majetky, žádné účty s penězi, totiž je nemusí udělat šťastnými lidmi. Ale to, když budou umět vztahy žít, vztahy utvářet, vztahy udržovat, odpouštět, milovat, věřit, protože to všechno tam patří, tak to jim dává velkou šanci, že třeba neprožijí život lehký, ale na konci řeknou, díky Bohu, bylo to náročné, ale jsem rád, že to tak bylo. Co to ale znamená tady s tou šablonou? Máme ji tedy vyhodit, zmačkat, zapomenout? To nejde. Ale máme se společně, my dva, sem podívat a říct si, co je to dobrého, v čem nám oběma může být dobře. A to prosím přenesme. Teď je spousta věcí, které určitě za to stojí. To jsou hodnoty. To jsou tradice, to jsou třeba i nějaké řemeslné praktické dovednosti. Jsou třeba rody, které po generace provozují, co já vím, zvonařství, nebo nějaké řemeslo, nebo jsou nějaké vědecké. V pořádku, perfektní, ať to tam je. A to stejné uděláme z druhé strany. To znamená, že my se neoddělujeme, neodmítáme všechno to dobré, to, co je pro nás dva dobré, kde se můžeme na tom, kde společně prožíváme jednotu a blízkost, tak to všechno tam rozhodně patří a je dobré. A bylo by špatně, abychom se toho vzdali, nebo abychom to odmítli, odvrhli, protože by nás čekala spousta jiné práce, ale tady je dost, i když si ty věci ponecháme. Takže tolik k tomu, já tomu říkám, nezžití se, nebo neuchopení té své nové role v plnosti. Další překážkou je nerozeznání vlastní emoce. Víte, to je částečně způsobeno výchovou a částečně i tím, že v podstatě my jako rodiče moc emoční projevy dětí nepodporujeme nebo nerozvíjíme, někdy je spíše hodně utlumujeme, zejména třeba v mém věku u kluků se říkalo, kluci nebrečí a co to děláš a tak dál. A ten emoční svět se v nás úplně zatlačil a zabil. Ale nerozeznání vlastní emoce přináší neschopnost vcítit se do prožitku toho druhého a tudíž na něj vhodně reagovat. Je to velká svízel potom, jestliže to takhle funguje. Takový jeden zážitek s tím. Byly tu zmiňované manželská setkání, my je děláme taky spoustu roku a jednoho roku tam přijel ze severních Čech jeden pár a ten pán, to byl cholerik non plus ultra a přišla na řadu přednáška pocity, čili to je o emocích.
A bylo vidět, jak on byl nesvý od samého počátku a v podstatě v průběhu té hodiny nebyl schopen téměř mluvit. A tak jsme to, já to řeknu stručně, přežili jsme to, ale bylo to náročné, velmi náročné. A my jsme zhruba za dva, tři roky jeli do těch severních Čech a našli jsme tam adresář v autě v kapse a říkali jsme, je, tady bydli ti a ti, co kdybychom se stavili, zavolali jsme jim. Oni říkali, jo, přijeďte, super. Tak my jsme přijeli, zazvonili, otevřeli se dveře, tam byl tento chlap, bafl nás za ruce a tak, jak jsme byli oblečeni, obutí nás zavedl do ložnice. My jsme zírali, co bude. A teď on otevřel tu skříň svoji a tam měl ve výši očí A4 vylepenou a říkal, vy jste mi dali největší dar mého života. A víte, co bylo na té A4? Byl to seznam emocí. A on říkal, víte, já jsem prožíval spoustu let strašné věci. Mi se něco přihodilo a já jsem měl tady takový tlak, já jsem myslel, že mě to zabije, že mě to roztrhne. A já jsem řval, já jsem tloukl děcka, já jsem byl hodně zlý na svoji ženu z toho, že já jsem nevěděl, co mám dělat se sebou. A když to tam tak povídali, tak to tak po mně nějak steklo, ale vzal jsem si ten papír a pak jsem si ho četl sám a najednou jsem začal zjišťovat, že některé ty věci se mi přiřazují k tomu, co já cítím. Tak jsem si to tam pověsil a vždycky, když to na mě přišlo, tak jsem zaběhl do ložnice, otevřel skříň a četl tak dlouho, až mi to zacvaklo, co mám tady s tím, co mám tady, a řval jsem, hurá, mám to. A víte, co nám řekla jeho žena? Já jsem šťastná. Já mám konečně muže, kterého se nebojím. Nebojí se ho naše děti. Já jsem tak šťastná, že se z mého chlapa, z kterého jsem se strašně bála, stal člověk, který je mi milý a příjemný. Vidíte? A to byly ty emoce. Tomuto můžeme předejít, když své děti a sebe navzájem budeme rozvíjet a kultivovat ve světě emocí. A nebude to pro nás hanba mluvit o tom, co cítím, co prožívám, po čem toužím, co potřebuju. To všechno tam patří. Bůh to do nás vložil a je to dobré. Takže je potřeba opravdu zůstat v kontaktu s tím, co mám hluboce za hrudní kostí a být pro toho druhého bezpečným, rovná se čitelným. Rovná se, musí vědět, co tady mám, aby na mě mohl vhodně reagovat, abychom na sebe mohli být příjemní a být pro sebe důležitými pomocníky v prožívání všech věcí, které nás nějakým způsobem ovlivňují. Další překážkou jsou rozdílné dominance v původních rodinách, například, a tudíž z toho pramení nenaplněná očekávání a zklamání. A znovu to vstupuje mezi nás dva jako něco, co je špatné. Tohle to konkrétně jsme si prožili my dva s mojí ženou, protože u nás doma byla generál maminka nebo šéfova domácnosti a u nich to byl tatínek. A my jsme spolu chodili dlouho, prožili jsme spolu krásné chození a všechno, ale nenapadlo nás řešit tady toto, protože my jsme to měli v hlavě jako přece tohle je normální, tak to bude. A tak byla ta svadební noc a pak jsme se probudili a nic. Já jsem čekal, moje žena čekala a nic se nedělo. Protože jsme oba čekali něco jiného. Ale když už toho čekání bylo pár dnů navíc, tak nás to rozčarovávalo, že? Protože ten druhý v našich očích jasně selhával v tom, co je dobré, jak má být. A tak víte, jak to většinou dopadne? Zkuste si to tipnout. No, začne něco dělat ten, kdo to nevydrží, kdo má slabší nervy, že? Ale je mu to příjemné? Není. A tak u nás to bylo tak, že začala moje žena. A začala to takhle nějakým způsobem uchopovat, stvárňovat. A až po nějaké době jsme si řekli, že se v tom vůbec necítí dobře a začali jsme to měnit. A začaly ty věci jít tak, že jsme si je vypracovali tak, aby nám v tom oběma bylo dobře. A já jsem moc rád za to, že jsme to zvládli. A je to dobrá zkušenost, díky tomu třeba to tady můžu říct, protože mám z toho i své emoce a moje žena taky. Takže potom, takže půjdeme dál. Další překážkou je neschopnost vnímat názor druhého jako plnohodnotnou a rovnocennou variantu.
My mnohdy přicházíme s návrhem řešení, to považujeme za dobré nebo ideální, a teď posuzujeme to druhé, o kolik je horší než to naše. Co ale ten druhý z toho cítí? Nerovnost, nerespekt, neúctu, nelásku, neblízkost. A jsme velmi blízko konfliktu. Takže velký pozor na to, abychom se naučili skutečně názor toho druhého brát jako úplně rovnocennou variantu a ptát se ne, kterou budeme dělat, ale jak to propojíme, anebo zajímá mě, co z toho, co je pro tebe důležité? Proč to máš takhle? Proč to chceš takhle? A dojít k tomu, v čem se oba dva můžeme cítit dobře. Ono to trvá třeba o 5 minut déle, ale ten den můžeme si všichni prožít v tom, že nám v tom bude dobře. A to si myslím, že rozhodně za to stojí, za tento čas. A další překážkou je to, že docela důrazně varujeme před nadužíváním kompromisu. Kompromis vypadá jako velice, pro mnohé je to třeba vrchol nějaké kvality dojít do nějaké shody, ale je velký rozdíl mezi dohodou a kompromisem z jednoho prostého důvodu. Já chci variantu A a moje žena chce B. Nejsme schopni se domluvit na A nebo B, takže já říkám, já ustoupím teda 2 kroky, to je ten můj kompromis, a ty ustup 2 kroky. A teď ale víte, co děláme? Děláme C. Kdo z nás chtěl C? Nikdo. A najednou tu máme nějaké C. Kdy to funguje, ten kompromis? Když já hlídám, jestli ty si dodržuješ ty 2 kroky a ty hlídáš mě. Jsme partneři nebo jsme drábové jeden druhému? Je to energeticky nejnáročnější způsob, aby něco fungovalo. A teď si představte, že my jdeme tím C a já si řeknu, to B nebylo tak špatné. Já bych možná chtěl i to B. Udělám toto směrem k tomu B a moje žena řekne, mazej podvodníku na značku. Rozumíte? On dokonce není. Aby fungoval, tak buď by se musela celá ta dohoda udělat jinak, ale on moc není přístupný těm mezikrokům. Takže tolik překážkám. A ještě si něco řekneme k motivacím, protože zpravidla, když si vypěstujeme ty překážky, tak ztrácíme motivace být spolu. Děkuju. Takže jaké jsou ty motivace? Zpravidla nejít k sobě. Některé jsou velmi ušlechtilé. Například jsme tak málo spolu. To, co mi vadí, je drobnost. Nebudu tím přece otravovat. Vždyť jsme fakt tak málo spolu. A tak nereaguju, neříkám o tom, že mi to vadí, nebo že mi to není příjemné, to, co se zrovna děje. A ono se to tím pádem opakuje. A jednoho dne já vyskočím a řeknu, já už fakt nemůžu, ty mi pořád něčím tady tím otravuješ. A ten druhý vytřeští oči a říká, co vyvádíš? Nikdy jsi mi neřekla, že ti to vadí. Takže co se stává? Na straně toho, kdo to dělá, vzniká návyk, že tohleto chování je v pořádku. A na straně toho druhého vzniká velká alergie. Nejen na to, co se děje, ale i na mě. A pak se dostáváme do toho, že nejsme schopni spolu mluvit, že nemáme ochotu být si blízko, že každý zalezem do svého nějakého světa, rozumíte, do svého soukromí, aby ten druhý neměl na mě dosah, aby mě neotravoval. Další taková motivace, proč k sobě nejít, je častá zkušenost, že jsme to zkoušeli, řešili jsme ty věci, které nám vadí, ale na konci nám bylo ještě hůř. Tak jsme si řekli, má to cenu? Tak to začneme zametat pod koberec. Ale pak se tam nedá chodit. Je to tak křivé a nedá se tam ani ustavit nábytek. A nebo potom to bývají předsudky. Máme velké předsudky, třeba co si pomyslí naši rodiče, co si pomyslí naši sousedé, co si budou o nás myslet naše děti, a tak vlastně nejdeme do toho, abychom ten vztah vyčistili.
A ta nejtěžší varianta, s kterou mnohdy třeba přicházejí lidé do poradny nebo do mediace, je, že si tam sednou a ten jeden říká, já už jsem pro naše manželství udělal všechno, co jsem mohl. Jestli se má něco změnit, tak to musí udělat ten druhý. A já říkám, tak teď jsme právě skončili. Protože váš vztah je o vás dvou. A jestli chcete, aby vám spolu bylo dobře, tak na tom musíte pracovat oba. Nejde, že ten jeden to za vás upracuje. V podstatě bez vaší spolupráce se nestane vůbec nic. Takže takové jsou ty motivace. A co se děje v případě, když my s tou svou nouzí nebo s tím svým problémem, s tou situací nejdeme k sobě. To znamená, nezačneme se spolu o těch věcech bavit. Tak automaticky každému z nás do hlavy se nasadí v ten moment domněnky. Domněnky, že to mi určitě udělal schválně, mu to dělá radost, že mi není dobře. A ty domněnky takhle jdou proti nám. A za celou tu dobu, za všechny ty roky, já se přiznám, jsem neslyšel ani jedinou domněnku, která by vztahu prospěla nebo mu nějak pomohla. Vždycky jsou to věci, které ubližují. A potom tam sedí ti dva lidé. Říkám, tak řekněte mi, s čím přicházíte ze svého pohledu. A teď slyším příběh. Ti dva lidé žijou v jednom bytě, uléhají do jedné manželské postele a povídají mi ten příběh. A já si říkám, ty příběhy jsou úplně jiné. Jak je to možné? Byli oni vůbec někdy spolu? Protože jsou to příběhy, které jsou naprosto velmi silně ovlivněné těma domněnkama a oni mají obrovskou sílu totiž. My po čase ty domněnky, my jim uvěříme a začneme je vydávat za pravdu a dokonce jsme schopni přísahat na to, že to ono to tak bylo po nějaké době. A pak je velmi těžké celý ten příběh nebo ty dva příběhy otesat o ty domněnky a dojít k těm skutečnostem, protože výsledek domněnek je, celý život si mi zkazil. 15 let mého života nestálo za nic. A já říkám, ale před chvilkou jste říkala, že až do 10 let toho Kubíka, to bylo úplně super. Aha, takže už se bavíme ne o 15, ale o 5 letech. Vidíte, a takhle složitě, v podstatě, jako kdyby tou archeologickou prací, zbavujete ten životní příběh tady těch nánosů, těch domněnek a docházíte k pravdě o nás a je to velmi náročné a vyčerpávající a ty dva dostat k sobě a zbavit je toho těch protipolních, těch negativních nánosů, které velmi účinně na ně působí. A abych neskončil pesimisticky, protože jsem slíbil, že bude nějaký čas na dotazy, tak co s tím, že? Protože to, co jsem říkal, nebylo nic vesměs příjemného, ale existují, nebo jsou, určitě jich je víc, ale nabízím 4 kroky k proměně vztahu. A ten první je, mluvte spolu, za všech okolností spolu mluvte. Protože k jednotě se nikdy nedá promlčet. K jednotě se dá jedině promluvit. To znamená, jestliže si ublížíte a máte tendenci se uzavřít, jít od sebe, nedělejte to. Tehdy nejvíc potřebujete se propojit, pochopit, vysvětlit, přijmout, dojít zase zpátky k sobě. Druhý krok je naučit se odpouštět, odpustit. To znamená, víte, spousta těch lidí, velké procento, téměř všichni říkají, my si odpouštíme. Já říkám, a teď jste před chvilkou dořekla příběh, starý 10 roků a já jsem v tom cítil velkou bolest, velkou emoci. Tak jak je to s tím odpuštěním? A je dobré si říct, že není dostatečné odpustit na úrovni rozumu. My musíme odpustit i na úrovni srdce. Protože jinak je to pokus o odpuštění, který nezafungoval a není to odpuštění. Odpuštění je samostatné dlouhé téma. Já udělám jenom takovou kratičkou zkratku, abychom věděli, co tady tím lidsky úplným odpuštěním myslím. Je to jako, když mezi dvěma dojde ke zranění, to znamená nějaké prudké emoci nebo nějakému výlevu. Já to znázorňuji tím, že jeden vezme šavli v té emoci a trne toho druhého do paže. Vznikne velká, hluboká, otevřená, infikovaná rána, ale oni jsou tam sami dva. To znamená, že ten, který zranil, se stává v tu chvíli lékařem, jediným možným lékařem.
A je to jako kdybyste přišli na chirurgii, ten tomu crčí z té ruky a říká, pane doktore, mě ta rána strašně bolí. A ten lékař tu ránu vydezinfikuje, zašije, obváže. Udělá to ošetření a to je jako když ten, který zranil, říká, je mi moc líto, že jsem ti takhle ublížil, prosím, můžeš mi odpustit? A ten pacient podle toho, jak na tom má, buď říká, ano, odpouštím ti, když na to má, anebo říká, nejde mi to, ale chci ti odpustit, anebo může to mít různé podoby, ale důležitá ta ochota, ta touha, chci. Znamená to, že ten pacient je zdravý v tom okamžiku? No vůbec ne, je pouze ošetřený, ale není zdravý. To znamená, ta rána potřebuje dozor, dohled a péči toho, který zranil. A pak se stane, že po nějaké době se ten konflikt nějak je konflikt kvůli něčeho jiného a ten zraněný opět mluví o této věci. A dost často, nezřídka se stává, že ten, který už se omluvil, říká, o tom už se s tebou bavit nebudu. To tu netahej, já už jsem se ti omluvil, co ještě chceš? To je jako když přichází ten pacient na tu chirurgii a říká, pane doktore, mě to hrozně bolí, mě v tom škube, pálí mě ta rána. A on nemůže říct, no co chcete, běžte domů, já vás nebudu ošetřovat. On musí odkryt to krytí, tam najde ložisko hnisu, to ložisko hnisu vyčistí, vydezinfikuje a znovu tu ránu zakryje. To je, že ten, který ublížil, říká, je mi moc líto, že tě to ještě bolí. Prosím, odpusť mi. Tyhle ty, já tomu říkám převazy, nebo dodatečné, je potřeba tak dlouho opakovat. Kdo je mírou toho, jestli rána je dobrá a nebolí? Lékař nebo pacient? Pacient. Vidíte? Lékař je závislý na tom, co říká pacient. To znamená, ten, který ublížil, je potřeba, aby vhodně reagoval na toho, který je zraněný. Samozřejmě věci se dají zneužít a tak dál, ale nemluvím o téhle variantě. Takže druhý bod je odpustit, naučit se odpouštět. Naučit se odpouštět. Třetí, změnit, proměnit své chování. Jediný člověk, kterého můžu změnit, jsem já. To znamená, jestliže na tom, co žiju, mi něco nevyhovuje, tak otázka zní, co já můžu nebo musím udělat jinak, aby nám spolu bylo lépe nebo dobře. A to čtvrtý bod, poslední, nastavit si prevenci. To znamená, víte, jediná jistota, co máme, je to, že budeme do konce svého života nedokonalí. To znamená, že budeme dělat chyby, budeme ubližovat, ať už vědomně nebo nevědomně, budeme ubližovat. Ale ty naše chyby nemusí mít do nekonečna stejně zničující dopad na nás dva. To znamená, jestliže my si nastavíme dobře prevenci, tak přesto, že budeme chybovat, tak náš vztah může gradovat, růst, my můžeme mít ze sebe stále větší radost. A díky tomu můžeme cítit zrůstající hodnotu jednoho pro druhého mezi sebou. Tak tolik k překážkám trvalého vztahu. Je to takový trošičku extrakt, omlouvám se za to, chtěl jsem dodržet čas, tak jsem to zestručnil, ale dávám prostor na dotazy. Je tam 10 minut, že? Mám se zeptat právě k té prevenci, k tomu nastavení prevence, co doporučujete? Ideální je, když se stane nějaký konflikt, jakože se určitě stane, tomu se nevyhneme, tak až uplynou ty emoce, nebo opadnou ty emoce, tak je dobré se k té situaci vrátit. A říct si, co příště uděláme jinak, aby to nedopadlo stejně. Takový příklad, doufám, že se moje žena nebude zlobit, protože je vymyšlený, ale teď trošku nasadím nějakou podobu. Celý den pracuju na zahradě, jsem unavený a přicházím domů. Přicházím domů a teď vidím, moje žena je nějaká, dejme tomu, rezervovaná a najednou řekne, to nezvládne a řekne, ty nikdy nic neuděláš pořádně. Já samozřejmě tohle nezvládnu, protože jsem udělal tolik věcí dneska a byly z mého pohledu dobré, tak mi splanou saze a vznikne konflikt a já ji prostě nadám a tak dál a tak dál. A teď klesnou ty emoce a já říkám, Ivi, promiň, že jsem na tebe tak vyjel, ale mám na tebe takovou prosbu. Když mi budeš chtít příště něco vyčíst, tak mi neříkej, že nikdy nic neudělám pořádně, ale řekni mi to konkrétní, co se ti nelíbilo.
A ona řekne, no ten kohoutek si opravil špatně, jak jsem ti furt říkala, protože zase kape. A já řeknu, aha, ano, já jsem doma nenašel to dobré těsnění, tak jsem tam dal jiné, které není úplně ono, a zítra si koupím to dobré a dodělám to. Rozumíte? To znamená, příště moje žena mi neřekne, ty nikdy nic neuděláš pořádně, ale řekne mi, Honzo, říkala jsem ti třikrát, že ten kohoutek kape a on zase kape. Jo, nebo teče. Sice míň, ale kape. A já jí budu moct to říct a nevznikne ten konflikt, anebo když vznikne nějaká rozladěnost, tak tuhle rozladěnost zvládnem úplně bravurně nebo lehčeji. Tak já jsem se chtěla zpítat, že když dáváš pomoc tým lidem, tomu manželskému páru, že či chodí spolu, alebo po jednom, teda najskôr. Tak z velké míry chodí spolu, ale někdy se stane, že přijde napřed jeden, anebo že ten jeden nějakou chvíli to odmítá. A tak děláme takzvanou přípravu na vyjednávání, kdy s tím jedním zjišťujeme, o co jde, a třeba se pomůžeme toho jednoho, aby jiným způsobem pozval toho druhého do procesu, aby to pro něj bylo přijatelné. A nezřídka se podaří, že to dopadne. Chci se zeptat, jak rozumně a efektivně potlačit vzorce, které si bereme do společného vztahu celé naší rodiny, aby ty děti z toho měly co největší užitek, aby jsme se k ním nechovali negativně, což má zkušenost ze svých. Rozumím. Tady je velmi důležité to, co jsem říkal, společně. Společně. Neprosazovat, netlačit, ale bavit se o tom. Čím lépe si toto popíšem, tím více budem pro toho druhého srozumitelní a tím větší pomocí a oporou při tom, co dobrého si dáme sem, si pro sebe můžeme být. A můžeme si nastavit takové pomůcky. Když já mám tendenci sklouzávat sem, tak ten druhý mi třeba úplně jedním slovem, kterému ti druzi vůbec neporozumí, dá oporu a řekne, jako pozor, jdeš špatným směrem. Například, co já vím, boty. Jo, prostě jenom, nebo já nevím, nebo hrnek. Prostě drobnost, něco. Ale my budeme vědět, že to je to, co pomáhá. To, co nevede do adrenalinu, do boje, rozumíte mi? Budeme to mít domluvené. Já, teď je to drobnost, ale jsou to takové věci, my buď můžeme účinně spolu bojovat, anebo můžeme účinně spolupracovat i v tom, kdy nám není dobře. Záleží na tom, jak si to nastavíme tak, aby to opravdu tou pomocí bylo. Já bych se chtěl zpýtat, že čo v případě, keď jeden z manželů začne zneužívat ochotu toho druhého, to je láskavosti v léčení rán, až se to dlouho naťahuje, protože to vlastně už si na to zvykne. Že jde nad rámec toho, co je v pohodě, tak potom já výrokem říct, že se cítím zneužíván anebo manipulován, je to zase komunikační metoda, kdy já zůstávám u sebe, to znamená neobvinuju, ale říkám, jaké pocity z toho mám a taky tam potvrzuju vztah, ale zároveň říkám, potřebuju, aby tohle přestalo. Nebo je to překážkou v tom, aby nám spolu mohlo být dobře, protože já v tom cítím, že už to není rovnocenné postavení. A pak mě jedna věc, trošku navážu na to, co zaznělo, interpretační pocity. To znamená, když třeba řeknu svý ženě, že jsi mě ponížila, ale ve skutečnosti ona nic takového nemusela udělat, ale já tou interpretací to prostě zatemním. No to znamená, že já jí to vnucuju, jo? Něco takového. Jo. No, moc ne, ale znovu tady doporučuji tím já výrokem si říct, co to s náma dělá. A otázka je, co je zatím, čeho já chci dosáhnout. Když najdeme kořen toho, proč já něco dělám, tak to můžeme změnit, to chování. Protože já hledám chci nějaký svůj benefit, že? A používám k tomu techniku, která ale pro toho druhého je neakceptovatelná nebo obtěžující. Tak je dobré zjistit ten kořen a když odstraníme ten kořen, tak není nutné to chování. Takže děkuju, máme přestávku, předávám slovo.